jaký dělat vlastně určitě jeho vzkříšení. Tak bych vám přál, jak říká tady paní z Českého počasí, doufám, že bude tradice, ale také se nám bude právě další počasí dělat. Thank you.
Všechny vidím a všechny na mě. Výborně. Tak a teď i teda s pomocnýma sílama, prosím. Ještě na krajovou kruze. To můžete udělat pak Bendy, já mám foťák, já jdu nepotřebuji. Jsme spokojení, moc děkujeme. Thank you.
Ho, ho, ho!
Takže dobrý den, všichni vás tady vítáme na 10. Babských hodech. Jsme rádi, že nám zachováváte vaši přízeň. Je to 10. rok, spoustu z vás vás vidí opravdu po 10. A kdo jste přišli později, to nevadí, ale to jste byli nejlepší, takže to je úplná pohodička. Takže vám moc děkujeme, že jste přišli. Máte se dostat na co těšit, teda doufáme. Kdo nevydrží do půlnoci, tak dělá špatně, protože máme i super špičkové půlnoční překvapení. Ale i do té doby bude odpoledne super program. Bude tombola, která se za chvíli začne prodávat. Máme skvělý pití, skvělý jídlo, my jsme skvělí, vy jste skvělí, takže to bude zábava jako hrom. Ještě máme takové malé překvapení letos. Pan starosta dojde za námi semka na komendu. Takže mezi 4:30 a 5:15 ho požádáme o svolení vlády nad městem na celý den až do noci, takže pokud se nikdo nevyspí, tak opravdu vydržte tuto jednu noc. Nám to stojí za to, já vím, že vás zlobíme, ale zkuste nám prominout. Takže pan starosta za námi přijde a my ho požádáme o hodové právo. Jinak se bavte, kdybyste si na něco chtěli stěžovat, tak člověk, na který kde si máte stěžovat, jsem já, Renata. Takže jdeme na to, jdeme pít a jíst. Děkujem. Amor de Israel, amor de Israel, amor de Israel.
Thank you.
Páneška, poskuš se, zapuš se, poskuš se, zapuš se. Thank you.
Takže jsme vám předvěřili naši slezskou besedu, trošku jsme se zadýchali, je nás zase teploučko, ale sluníčko se nám na chvilku schovalo, takže jsme docela rádi. Já bych tady ráda přivítala se svýma stárkama na 10. Babských horech v Kuřimi pana starosty. Jsem strašně ráda, že si na nás udělal čas ve svém perném programu a on nás taky rád vidí. Že? Ještě mu slovo nedám, protože ještě slovo mít nemůže, protože moje stárky ho poprosí o to hodové právo. Mužické ženy dlouze se strojí, mužické ženy dlouze se strojí, jen jednou do roka na babské hody, jen jednou do roka na babské hody. Přišla nás spousta a v tuhle dobu, přišla nás spousta a v tuhle dobu. Žádáme starosto o právo hodu, žádáme starosto o právo hodu. Tak a teď bych měla přečíst takový vtipnej papír, kde máme napsaný vtipné povídání o 10. Babských horech, ale ne, já už ho nechci. No, on mi ho celý tady den nosil, chudák, já furt ještě ne. Takže já to řeknu normálně. Žádáme vás, pane starosto, o požehnání 10. Babských hodů a hlavně, no ne, hlavně my už se těšíme, protože jsme takový nevrdlí, my bychom chtěli tu vládu nad městem až pak opravdu do rána. Já už jsem se tady s lidma domluvila, jestli nás nebudou zlobit, že budeme trošku hlučí. Oni říkali, ne, vůbec jsme v pohodě. Takže říkali, že to 10. Babské hody všechno vám odpustíme, že? Jste miláčci. Takže ještě jednou žádáme, pane starosto, o požehnání hodu. No, pojď mi. Požehnání už jste asi dostali od pana faráře. Já vám spíš dám právo vlády nad městem, když jsou ty hody. Mě těší, že všichni, kdo jsou tady chtějí být až do rána bílého a možná ještě trochu díl. A samozřejmě pochvaly chodí Renatě stížnosti mě, tak to je jasný, že to takhle bude. Nicméně, já samozřejmě vám hodové právo a vládu nad městem rád předám. Myslím, že ta vláda bude dobrá, možná i lepší než ta naše, ale samozřejmě se vás musím ještě na pár otázek zeptat a záleží na vás, jak odpovíte. Takže ptám se vás, jestli jste na vládu nad městem dobře připravené. Ano! Jestli bude pro všechny kuřimské hojnost jídla a pití. Ano! Jestli bude pro všechny dobrá zábava. Jestli bude tady pro všechny bezpečno? Ano! A samozřejmě se vás musím zeptat, jestli to všechno vydrží opravdu až do rána bílého? Ano! Tak v tom případě mi nezbývá nic jiného, než předat vám vládu nad městem, dát vám hodové právo, buďte opravdu dobrými vládkyněmi města, nepochybuji, že budete, ale pro jistotu to řeknu ještě jednou, buďte těmi nejlepšími vládkyněmi města a město je až do rána bílého vaše. Takže jak vidíte, hodové právo jsme dostali. A moc děkujeme. A čí jsou hody? Naše! Čí je vínko? Naše! Čí je utrata? Takže ještě jednou moc děkujeme, pane starosto. Není vůbec zač a jsem rád, že jste to vydrželi na mě počkat až do této chvíle. Takže všem hezkou zábavu a čí jsou hody? Naše! Čí je vínko? Naše! A čí jsou dluhy? Naše! Jedna kapsa vás, ale druhá by já mám jeho peněženku. Hezké odpoledne, hezký večer. Děkuji. My taky děkujeme.